Ok, takže zdravím vás, dámy a pánové, ještě předtím, než začne tohle video, tak bych vám chtěl ukázat asi i to, proč jste na tohle video klikli. Takže ano, v tomhle videu, nebo na začátku tohle videa vám ukážu, jak mít rychlejší edity a jak rychleji editovat. Ano, není to žádný jibbait. Takže co pro to musíte udělat? Půjdete na Google, nebo prostě na prohlížeč, napíšete Time Resolution, dáte Enter, půjdete na, hned tady na tuhletu první stránku, co vám vyskočí, a tady vlastně máte ten timer resolution a tady jenom kliknete na download. Takže ho stáhnete, otevře se vám to asi ve WinRaru, takže otevřete, v tom WinRaru bude program, jediný, v té složce bude jediný program a to bude vlastně tohle. Tak, a co tohle to je? Je to úplně jednoduchý, hej? Budete mít asi default daný. Pokaždý vlastně, co půjdete hrát Fortnite, nebo zapnete Fortnite, takže jakmile zapnete Fortnite, tak si otevřete tenhle program a kliknete tady na maximum. A co to udělá? Takže vám to jakoby v uvozovkách zrychlí edity o půl milisekundy. Hej? Je dost možný, že vy, co jste třeba lepší hráči, jo, nebo co prostě umíte rychle editovat, tak je možný, že si toho všimnete. Nevím, jak to bude u těch horších hráčů, možná i vy horší hráči si toho všimnete. Každopádně já jsem si toho všiml. A musím uznat, že to je fakt rychlejší, hej, samozřejmě po nějaký době už vám to nepřijde, ale je to určitě rychlejší, takže pokud se chcete, aby se vám lépe editovalo a měli se edity rychlejší, tak určitě doporučuji tady tenhle ten program. Takže tak, každopádně to už by bylo všechno, já to nebudu dál obkecávat a vy si užijte video z arén, takže tak. Kdy máš pink? 40. Let's go. I have 60 pink right now. I have got landing. Run. I have that landing. Kámo, on má stejný landing, já jdu scroll wheelnout, dementa pochcanýho. Oh, no, je tam zbraň, no. Já tam. Ne, on to vezme ale, on to sere. Hui. Mami, scroll wheel. Ty ani nevím, že to máš, ale jsem počítala. 29, 27. Pochce na fo... A jo, vlastně. Jo, vlastně. Co děláš ty, demente pochcanej? Má 10 hápek! Tady má 10 hápek. Tady. Hej, ten u nás má 10 hápek. Hej, ten tady pod náma má 10 hápek. Já se jdu nalutit, běž pušnout, já se jdu nalutit, jak nemám. Ticho. Počkej, já se lootím, já chilluj si tam sám. Chilluj, pohledě. Nějaký shield, já jdu. Píče, chodně. Jdu. Uteč, nahoru. To jsou se hráty? Ne. Jde v někdo. Tejpek je skoro dead, ten co házel ty nejde, by the way. Mě pušují, jo, mě jsou spolu. Dám si bych šeli, jo? Kámo, všichni do bílých, vole! Tam jsou ti flopra. Tam si štěš, kde jsou, kde jsou? Tam je, já nevím, před náma. To nemůžu označit, vole. A vzadu ještě cápek. Mám high ground. Kde jsou? Vzadu ještě, bacha. Kde vzadu? Tam na obchod, tam prostě... Tam. 40, a kurva. Mě spraje ten lyžař popcanej. Ten lyžař má málo, dead? Já taky, nice. Jde ten druhej. Okej. Okay. 20 jsem do shieldu. Minus 1 dvakrát. Máš nějaký healy? Já nemám nic, jakoby. 21? Hážu moje klony někam. C4 hážu, moje C4. Nice, učit. Něco mi dej, nemám legit nic. Já taky. Já tady mám tohle mě. Nebrzo za ani takhle to mě. Ty píčo, zábava. Hážu! Házej! 60 nahoře, 61. Píčo, já jsem spadnul. Mám high ground.
Kam abych se rád za ním dostal třeba? Ten s miniganem pade? Čo on krenkuje jak dodo pochcenej, vole. Oh! Dead. Lobby, pičo. Tam, vole. Ty kokosu, kde je? No, snajme, dívej. Škoda. Nice aim! Nice aim, do píči. Padla už pět. Jo, ten zelený píčus, Hulk. Mňau. Ono do píče mohlo jít výš, vole. No. Počkej, já rozbiju stěnu a ty jsi zprve Meganem, jo? Ser na to, vole. Ty vole, chudák. Kolotoč, Minus. 60 je nahoře minus. Cracked. Pičo, oba mají bílý, musí je zabít. Já se healu. Piju biga a jdu. Oba mají bílý, oba. Oba jsem totálně demoliš. Už jdu. Čuky, 20 minus. Kde je ten druhej, vole? Vidím ho tady. Ten druhý utekl. Ne, on je nad náma. A jo? Tam mám zpět jeden. Jenom napoje. Tady je další. Další, kdo to je, odchod? Nevím. Pod náma. 20. Máš náboj do miniganu? Pana žena. Náboj do miniganu. Já dík. To si nestíhám dát. Ale počkej, já jsem na hit heavy snipovit, musím si dát. Musím dát. Máš tady ty bandáže u mě. Já mám bandáže v pohodě. Oni bude krutokovat se, že? Kámo. To nejde prostě. Dead. Ten mám high ground. Ne, nepošu. Máš tady drum gun zlatý. Let's go. Počkej, 1000 nábojů do miniganu, ten dostane buzerant. Počkej, vole. Počkej, ty jdeš. Bacha, máš typu! Kde je? Dolu. Piču si! Já jdu nahoru, pičus. Ježíš, kde je nuda? Pochcana nuda. Kamo, nuda! Tady u mě! Dál se tam, tady. Hej, jsem krude. On nade mnou. 50 minus. Dead. Lobby! Miniška, prostě miniška.
No počkej, to, no to teprve začnou dostávat. 60, krek. Čau kámo, jak se máš? Dead. Lobby, nešlo nic. A lucky. Skrt, skrt. Tak já jdu pošrat, čau. Ok, já taky. Však jo, však jo. Já už jsem tady taky. Letí, letí! Já mám drum gun, vole, neudělám nic. Jsem u tebe. Bílý, ten, komu, on má jedno hápko, letíme? Ne. On má jedno hápko, já jsem Zniš ten strom! To co byla za blumpíča? Bílý! A dostal jsem snipe z někama. Ten píču za ně netrefil, když jsem stál na místě. Tam už zdechni! Tady byl buzerant ještě. Ne, on je tam vpravo více. Oni skočí na launch, Peti, buzeranti. Není ničeho. Kamo, víš, že to byl free laser. A mě už ničili ty pičky. El stupido. Tady je, pojď vpravo. Dead. A pod náma jsou kokoti. 24. Pod náma jsou buzeranti ještě. Já vím. Mám jen trošku... Letí. No way! Letí. Dva... Krek! Kde je druhej? A on je sám? Pojď tady ty pod náma propušovat, vole! On tam je s ním. Ten pod náma je jenom jeden. Co to je za bota pochcanýho, vole? Vypadni, demente. Jo? 27, 27? Proč má raň před jménem, když tam není? Let's go. Nevím. Proč máš raň před jménem? Co? Ty si nemůžeš změnit nick, ne ještě? Já si ho budu mít. Kdo to zapsal? Jo? Ještěj mi. Píčo, česky? Máš raketomet? Nemám. Musím jít na blízku. Mají snipy nebo ne? Minus to si čas? Nevím. Ví čo, zabij toho čokla pochcanýho. Nemám to spasný, nemám to spasný. Ví čo, podřízni ho. Však je krek, buzerán. Uaaaj, kučkák! Adamko, sporcanej zmrt, píču, spáčkař. Pojďte do zóny, no, pochcan si, vole. Krek! No co je, buzíci? Nazdar, nuly.